Sportovní hala na Štěrkovišti opět ožila rytmickými tóny. Konala se zde tradiční soutěž v pohybových tancích. Družstva dívek i chlapců předvedla odborné porotě, že v Otrokovicích a nejbližším okolí je skutečná líheň talentovaných dětí v aerobiku. Mezinárodní přehlídka pohybových skladeb na městské hale v Štěrkovišti. Byla je to velikánská akce, které se zúčastnilo téměř 600 účinkujících. Dohromady tvořili 42 týmů. Bylo určitě na co se dívat. Věděli jsme tam mládež do 11 let a nad 11 let. Plus byla kategorie malých týmů. Zvláštností bylo tým, který byli vidět, že byli starší lidé občané. Bylo to hřišní lidé města Pražského, kdy dámy měly dobové obleky, pánové, zejména tedy dámy, byly tam pouze dva pánové, měli obleky jako dobové opravdu, kupánský oblek, dámy měly ty šaty. Viděli jsme spoustu nádherných kostýmů, různé skladby, které byly tvořeny zejména moderní hudbou, sem tam byl nějaký mix, retro zumba. Velmi zajímavé, co třeba mi utkvělo v paměti, byl Luskáče, kdy měli velmi pěkně šité kostýmy, byl to tým ze základní školy Trávníky. Co se týče návštěvnosti, tak byla také veliká, v podstatě dá se říct, že na 600 účinkujících přišlo i 600 návštěvníků, hala byla plná, což mě velmi těší a příští rok nás čeká 10. jubilejní ročník, tak už se na ně těším a věřím, že se tam podívám na ty soutěžící a že tam bude více účinkujících a více celků. Thank you.
Posledním domácím utkáním se rozloučili otrokovické házenkářky s letošní sezonou ve sportovní hale Otrokovice, přestože se ženská házená potýká s tragickým nedostatkem hráček, dokázaly se otrokovické sportovkyně udržet v první lize, tedy alespoň po sportovní stránce. Nyní musí čekat na rozhodnutí svazu, jestli si kvůli administrativním změnám prvoligovou příslušnost udrží. Pane trenére, asi nadešel čas na zhodnocení sezony, přesto, že vás čeká ještě zápas ve Zlíně, ale ten zřejmě už neovlivní celkový výsledek. Je to tak, ten výsledek, který jsme si teď uhráli dneska třeba, tak jsme si ještě udělali šanci, že bychom mohli skončit až čtvrtí od konca, což by 100% zaručovalo účast v první lize. Já si myslím, že tu sezonu, ty cíle, co jsme si vytýčili, to znamená udržet se té soutěži, jsme splnili bez zbytku. Ve Zlíně, říkám, to zápas, který už bude tak, jako, že to odehráme, ale jak jsem říkal znovu, za ten rok jsme měli velké problémy, hlavně s hráčským kádrem, aby jsme na ty zápasy v nějakém solidním sestavě mohli odejít. Takže jsou maximálně spokojení. A co se týká ještě toho sestupu, bych ještě mohl podotknout, že může se stát, že my jsme sice na nesestupovém místě, ale pokud z té nejvyšší interligy to družstvo nechtělo pokračovat dál v té soutěži, mohlo by se stát, že svaz by rozhodl, že by musel opustit soutěž první ligy i třetí mančaft, což doufám, že k tomu nedojde, ale bohužel musíme čekat ještě a uvidíme, jak se to vyvine. Na to, že jsme měli úzký kádr, tak děvčata se snažili chodit bez zbytku, jak na tréninky, tak účastní zápasů byli téměř 95%, to znamená, při tomto úzkém kádru bylo to třeba a bylo vidět, že se nám to vyplatilo v té sezóně, protože náš kádr je úzký, takže toto bylo alfa omega, že ty hráčky se tomu postavili tak, že doplnili bez zbytku, co jsme si řekli. Rysuje se budoucnost otrokovické ženské házené v podobě nastupující generace? Já si myslím, že určitě ano, máme mládežnické, máme výborné. Bude to trvat nějakých pár roků, ale bylo to těžké, ale budeme muset zehnat ještě někoho, nějakou zkušenou hráčku k tým mladým hráčkám, které by potáhly tu káru dál. Jo? Takže záleží na tom, ale myslím, že máme z čeho čerpat do budoucna, teď záleží na tom, ono ta první liga je celkem dost solidní soutěž a tam je potřeba vždycky jedna, dvě nějaké zkušené hráčky. Doufám, že dokážeme s nimi nějak přidat tým mladým hráčkám a nějak to tak potáhnout dál. Důležitá otázka na závěr. Pane trenére, budete pokračovat i v příští sezóně u otrokovických házenkářek? Jako myslíte mě osobně? Tak jako samozřejmě honila se mi myšlenka hlavou, že už to dělám 11 sezon, nějakou ročnou přestávkou, tady je to dost psychická náročná záležitost, ty ženská házená. Zatím se nenašel nikdo, kdo mi vystřídal, říkám, já se tomu nebráním, byl bych aj rád na to oživení, já bych se připojil k mládeži, ale pokud nebude zbytí, samozřejmě nezdám to. Mezinárodní turnaj fotbalových přípravek se uskutečnil ve sportovním areálu Baťov. Na umělé i travnaté ploše se utkali budoucí sportovní hvězdy z předních moravských a slovenských klubů. A že fotbal není doménou pouze kluků, dokázala i nejlepší brankářka turnaje z domácího SK Baťov. Byl jsem pozván na akci, kterou pořádal SK Baťov. Byl to turnaj, tradiční turnaj, který už o několikáté je opakován, starších a mladších přípravek. Já samozřejmě vždycky rád chodívám na tyto akce. Tentokrát jsem přišel nejen na vyhodnocení, ale minimálně dvě a půl hodiny jsem sledoval průběh tohoto turnaje. No prostě kluci hráli fotbal, no tak je to nadšení, je to radost z pohybu, radost z fotbalu a já osobně mám samozřejmě také radost, že takové akce se dějí u nás v našem městě. Navíc tedy v takovém trošku i téměř posvátném území fotbalu, fotbalového hřiště na Baťově, kde se v 60. letech hrála první liga. Takže to jsem také připomněl, když jsme vyhodnocovali tento turnaj.
Samozřejmě mé poděkování patří všem organizátorům, protože na velmi vysoké úrovni byl tento turnaj organizován a poděkování jsem směřoval také k těm trenérům, kteří se věnují právě těmto dětem. My směřujeme podporu hlavně směrem k mládeži, ono se to projevuje i v systému přidělování dotací a finančních prostředků pro sport. Těch akcí je hodně, tak samozřejmě fotbalisté ti pořádají tady tyhle ty turnaje a samozřejmě také házenkáři a samozřejmě i veslaři a vůbec ve své podstatě všechny sporty, které mají zázemí v Otrokovicích, tak se právě těmto dětem věnují. Samozřejmě zmíním ještě akci, která probíhá celoročně, a to je zdravý pohyb do škol, který je nasměřován právě na děti prvního stupně, ale to jsme ho rozšířili právě i o děti z mateřských škol.
pobuke do Olomouce a doufám, že příští rok pobuke zpátky do Ondrosovic. A nemáme komu předat.